Myslím si, že to je zajímavý téma, který si myslím, že moc lidí úplně nezná nebo neví, jak to funguje. Kdo může jak komu narvat krev a proč a tak dále. A já moc zkusím nějakého svého pohledu trošku přiblížit, tak jak jsem to pochopil já z toho, co jsem si načetl. Jsem to světlo nějak, abyste tady viděli. Abych se nehal ze stíny. Tak. Máme červenou krvinku, oni to nazývají jako erytrocyty. Tak jsem to našel pojmenovaný, takže erytrocyty. Tohle je erytrocyt. Máme. A to pak takhle. Pak je tohleto skupina B. Krevní skupina B. Pak máme krevní červenou krvinku. Další. Ukážeme si všechny ty možnosti, jaký jsou. A řekneme si, proč to tak je. Červená je antigen A.
na ní jsou i antigeny A. Si můžeme nazvat jako erytrocyty. Erytrocyty. A potom jsou protilátky. Zároveň potom protilátky. Dočetl jsem se, že je zajímavé to, že se vlastně neví, proč ty protilátky vznikají. Že vznikají protilátky na něco, co v tom těle vůbec jakoby není, což je prej zajímavý. A nějak to není vysvětlený. Nevím, jak je to možný. Když máme krevní skupinu A, no teda, když máme krevní skupinu B, tak máme antigeny A. Že prostě tam musí být protilátka proti tomu, co my nemáme, protože kdyby tady byla protilátka B, tak nám to by to sežralo prostě ty látky, co obsahuje ten erytrocyt a asi by to bylo špatně, asi by to prostě nefungovalo. Tak a teď si ukážeme tabulku. To si myslím, možná to nejzajímavější, co tady dneska uvidíte. A to je to, kdo komu může darovat krev a jakou. Uděláme si takhle tady místa na tabulku. A já nemám žádný pravítko, abych to nakreslil. Zkusíme to od ruky udělat.
taková zajímavost je, že na tom, na určování skupin se podílel jeden z Čechů, konkrétně v roku 1907. Český psychiatr Jan Jánský popsal čtvrtou skupinu, která obsahovala znaky A i B. Takže máme v tom i českou stopu. Tak, a pak si dáme tady takhle 0. Já si tohle ještě narysujem. Uděláme si takovou tabulku, kdo s kým může být kompatibilní. Říká správně kompatibilita. Důležité je říct, že je rozdíl mezi dárcem a příjemcem. A to je velký rozdíl. To si ukážeme. Tak. A pojďme teda znova. 0 minus. 0 plus. B minus, B plus, A minus, A plus, A, B minus, A, B plus. Tak to dáme do konce. Tak. A teď to uděláme jak? Asi zeleně udělám jako, že ano, červeně, že ne. Takže dárce A minus. Dárce může být A minus pro všechny skupiny. To znamená, že zeleně. Takže dárce A, dárce 0 minus bude darovat všem skupinám. Krevní skupina 0 plus může darovat 0 plus B minus A plus, teda B plus A plus. B plus, takže všem pluskám. 0 plus, B plus, A plus, AB plus, B minus může darovat B minus i B plus a AB minus i AB plus. Skupina B plus může darovat B plus a AB plus. Krevní skupina A0, teda A minus, může darovat A minus, A plus, AB minus, AB plus. Krevní skupina A plus může darovat A plus a AB plus. Skupina AB minus může darovat AB minus, AB plus. A ty bystřejší z vás už pochopili, že krevní skupina AB plus může darovat AB plus pouze. Tak. Ostatní polička si vyberujeme červeně.
darovat úplně všem. A ideální příjemce je AB+, který může brát krev od úplně od všech. Mě by zajímalo, jestli víte vy, jakou máte krevní skupinu. Protože třeba já to nevím a já jsem se dokonce i ptal, když jsem byl u doktora. A dělali mi nějaké testy na krev, tak jsem se ptal, jestli mi řeknou moji krevní skupinu. Tak říkali, že to netestovali. Ale viděl jsem na internetu, že dělají nějaký testovací sady, že by si to můžete otestovat. Napadlo mě, že bych si to otestoval, že bych si koupil, že bychom si udělali test krevní skupiny, protože mě by to fakt zajímalo. Jedna z mojich věcí taky je dědičnost krevních skupin, protože ty se dědí. A funguje to taky zajímavě docela. Takže napíšeme si. Skupina A může být tvořena kombinací dvou dominantních rodičů, co mají Ačko. To znamená, že může být AA. Nebo může mít kombinaci dominantní A a recesivní alely 0. Když máte tyhle ty dvě od rodičů, to znamená, že Ačko 0, tak vy pak budete mít dominantní A. Krevní skupina B může být zase buď dvě dominantní B, anebo B a 0. A obě se projeví jako skupina B. Máte krevní skupinu AB, tak je to když máte AB, tak je to tvořený rodičů, který mají jeden má dominantní A a druhý AB. Když máte 0, tak oba vaše rodiče mají dominantní 0. Takhle jsem to pochopil z toho, jak se dědí. A máme tady příklady, si můžeme dát. Že se mi to nikam nevyjde tady moc, tak já to dělám někam, kam to nakreslit. Si ukážeme nějaké příklady. Matka má krevní skupinu A0 a
tedy takhle dvě. Takže 50% potomků bude mít krevní skupinu AB a 50% bude mít krevní skupinu B. Pak další, dáme si další příklad, kdy matka má skupinu B0, otec má skupinu A0. Znamená, že potomci těch dvou rodičů můžou mít všechny krevní skupiny, které jsou. A třetí taková zajímavost nebo příklad třetí. Zase matka má 0,0 genetickou. Otec má AA genetickou. To znamená, že zjistit, jestli nějaká jste krevní skupina a aspoň se pamatovat to, jestli jste ideální dárce pro někoho a pro koho a od koho jste ideální příjemce. Úplně asi nejlepší je být buď 0 minus anebo AB plus. 0 minus, protože můžete komukoliv darovat a AB plus je dobrý, když jste na druhé straně a potřebujete přijímat krev. Že můžete každýho přijmout. Kterou jsem chtěl říct, je, že výskyt RH faktoru je v různých populacích jiný. RH faktor určuje, jestli máte plus nebo minus. A evropský původ 16% minus, 84% plus. Africký původ 0,9% minus, 99% plus. A neevropský, neafrický je 99% plus. A 0,1% jenom minus. Tady máte takovou tabulku. Stát vyplývá, že pro lidi z krví RH minus je riskantní cestovat do jiných částí měst světa, kde jsou zásoby krve. RH minus jen malé. Obzvlášť ve východní Asii. Proto by měli transfuzní stanice v těchto oblastech podporovat dárce krve evropského původu. V české populaci nejčastěji krevní skupina A, což je 45% populace. Dále 0, to je 30 až 35. B je 15 až 20. AB je 5 až 7. Zhruba 90% české populace.
obrazy kreslili.